vas-y, dans mes premiers jours, c'est mi hry. A my dneska budeme hrát tuhle hru, je to úplně nová hra, takže nevím, jak se to hraje, vůbec jsem to nikdy nehrála, teprve jsem se nainstalovala. A vůbec nevím co. Lidi, já nevím co, jako... Aha. Aha, máme skakali nějaký ty zelený, aha. To jsem zrovna nepochopila, jako hned na poprvé, jako. OK, lidi. Lidi, to je fakt divný. Co to jako... Tak, next. Aha. Aha, já jsem neměla na to černý. Ach tak, takže teď víme, co znamená to černý, lidi. Aha. Takže už to chápu. Ježíši lidi, ano, to fakt není jednoduchý, jako. Ne, lidi, to si děláte srandu. Cože? It's been a long day without you, my friend. Ne. O, lidi, dobře, já. Dobře. Tak to už máme docela těžší úroveň, takže... Jo. Ne! Co to znamená křížek? Okej, lidi. Lidi, skvělně se jenom na poprvý. Ne, nedám. Sakra. Se trošku zkoumím. Tak jenom malinko. Skáně se jdem na poprvý, jo? Tak už je to po druhý, ale...
Aha, ona mě pronásleduje nějaká tyč. Ne, lidi, to je těžký. Sakra. Ne. Sakra. To je těžký. Ne, lidi, to je strašně těžký. Já vím, jestli to můžu dát i za video, ale nechci. Nechci čítovat jako podle vás, jo, takže... Takže jako, no ne, prostě když do komentářů se bych mohla takhle čítovat. Ne. Tak já si dám za video. Maj. Aha. To máme jako nějak spojovat. Tak OK, takže my jdeme. Sakra. Máme psa. Je to teda milovní, co koní dávajte lajky hlavně. Doufám, že mi dajte lajky, komenty hodně. A hlavně ty lajky, prosím. Ne! O, lidi, dám za video jako... ty hry fakt nechápu, ale kdo hraje tak jako... Zdravím přetyčí. O lidi... Konečně. Next. Už máme tady zelenou kouli. Lidi, jako na to, že
tohle jako je dobrý, tak je to docela easy jako. Ne. Tak. Ne. Ne. Lidi, co kdybychom si stáli nějakou hru prostě, co neznáme a... ta hra teda se jmenuje nějak takto. Sekra mám 20%, no to je jedno. Množstvo hopping, bál, jako dně počkám, byste si to třeba nainstalovali, nebo to a zakouknu se vám ozvu. Ano, takže my si tady stáhneme něco, takže nevím, co teda, ale můžeme si stáhnout nějakou, tak napíšeme tady neznámé hry, jako já vím, že jsem blázen, no. Neznám. Mé. Hry. Tak. Takže ty hry, tyhle hry jsou tady fakt neznámý, no. Takže tohle je nový. Jo. Tak já nevím, lidi. Tak. Lidi, já fakt nevím. Tak si vezmeme nějak něco tady. Tak. Tak asi já nevím, lidi, já fakt nevím. To na mě docela moc, takže jako nevím prostě, tak... tak já nevím, tak třeba tohle, taky neznám. Nebo... já nevím, fakt lidi, já fakt nevím. Tak... třeba tohle, to neznám, to to je. No já fakt těch her moc neznám, takže... já nevím, lidi, takže jako, tak jako nevím, jo, takže nějaké třeba, nebo si můžeme teda stáhnout jako něco jiného, tak si stáhneme třeba tohle jako, mohlo by to tak být, no, ale já fakt nevím, já to neznám, prostě, prostě nemusím to ani moc, nebo tohle si taky můžeme nainstalovat. Už se to dneska načítá určitě hodně her, ale taky tam mám fakt málo her, takže... Jejej. Takže bych si tam třeba mohla zase načítovat tohle. Jo. A takový kraviny. Takže tak. Instalovat. Tak. My půjdeme sem. Do domečku. Tak. Vidíte, fakt tady mám málo her. Mám tohleto, tyhle ty. Tady mám to, tady konce natáčím na tomhle. A na tom oranžovém to jdu Resorder, nebo jak se to je to. Nevím, pište mi do komentáře, klidně jak se to píše. Takže fakt tady mám tohle, ten Rise Up, Sliterio,
Unicorna tady mám, Minecera, v Piano 3. Já nevím, co tady ještě mám. Minecraft, to jsem říkala asi. Geometry Dash, skládanku a tu hru, co jsme hráli teď konst. Hele, nám už se tady nainstaloval tyhle nové hry. Takže teď konc tady mám takhle. Tak. Tak my se můžeme asi dojít na zahrát. Takže jakou se zahrneme nejdřív, tak zahrneme tuhle. Nevím, teda. Kus asi zahraju, tak neznám to, nevím, co to je. Takže doufám, že mi to nějak určitě to, nějak jako mi tam určitě poradí, nebo tak, jako doufám, že jo, ale to neznám ještě. Kdo to zná, napište mi do komentů. Continue. Tak. Načítá se tady. Dobře. Hledám po celu. Takže. Mám už 18%. Tady to vidíte. Hodně čárek, takže dělej. No se to bude chvíli načítat, ale ještě je tady jedna, to, tak třeba, můžeme to dát ještě jednou, takhle. Takhle dáme ten čtvereček, dáme tohle pryč, tohle a necháme s tím jenom puzzle. Tak. Nebo to taky, se jdem podívat nejdřív na ty hry, co se nám takhle nainstalovaly. Možná mluvím fakt potichu, takže se na mě když tak nezlobte. Tak další hra. Já vím, já tohle mám strašně ráda, takže asi teda dneska tohle asi možná vynecháme. Počku nám na to nějak nepůjde. Takže šup. Dělej, načítej. To stopnu, takže potom se vám ozvu. Takže lidi, tohle asi hrát nebudeme. To vám natočím nikdy. Jdeme podívat na tohle. Neznám to, neumím to, takže. Jako umím to, ale ještě jsem to nehrála jako takhle v takových barvách. Takže co mám dát? Tohle? Aha. Jo, takže takhle, ano. Aha. To je fakt hustý, lidi. O, lidi, to je fakt hustý. Čekám, nejsem v tom taková dobrá. Jsem tam tak dobrá, takže když tak mě nějak nesudíte. Mm-hmm.
Sakra. Tak my si takhle půjdeme ještě zahrát jinou hru. Tak. Tak půjdeme zase zahrát tuhle. Takže play. No teďka tam... Tak. Jenom nějak ukazuje. Takže to tam nějak jako mám dávat, to je to samý teda, myslím, lidi. Lidi, podle mě to bude to samý, jako, protože... Tak poslední teda bude tohleto a možná potom teďka to bude takhle nějak řvat. A my teda tady máme zmravená upset, no, tak tady máme takhle. Jo, tak tohle se mi bude hrát asi dobře lidi. Takže nějak asi takhle. Tak podle mě to bude to samý jako, takže mě je to všechno stejný, takže jako... tady takhle. Dobře. Aha. Tak. Šedesát. Tak. Máme tady takhle. Tady vezmeme se tady zelený takhle. Tady vezmeme takhle nějaký žlutounký. Já jsem to nechtěla udělat, pardon lidi. Nějak se mi to seklo. Leglo. Tady vezmeme takhle tohle. Tohle. Vezmu nějaký žlutonky, tak. Ještě tohle, vezmu červený. Tady tohle vezmeme, tohle vezmeme, tohle vezme. A teď vezmeme nějaký tyhle, tohle vezmeme. To jsem nechtěla udělat, ale je to lepší. Takže tak, tady si nějak to potom dám. Tak, takhle, s tebe dám nějaký, tak,
sakra, takže máme tady další. No takže lidi, my se s váma budu loučit, dávejte lajky, odběry a milovní se koním.